Já vás zdravím, milí posluchači. Je středa 16.11.2022 a my si zde dnes budeme povídat spíše zprávy z domoviny. Připomínám, že zítra 17.11. bude důležité datum, kdy se bude pořádat spousta akcí a pětní akce, a v pátek budeme probírat se Soňou Zikmundovou a Martinem Dukátem novinky z Itálie a vůbec jakékoliv zajímavé právě rezonující téma. Takže necháme si na pátek v zajímavém podání právě tyto informace a dnes se soustředíme spíše na naši scénu. No a já bych chtěla říct, že jsem byla v pondělí na zajímavé akci na Novotného Lávce a byl to seminář s názvem Obrana svrchovanosti, kterou pořádal spolek Svatopluk. A musím říct, že tam byla velmi výborná účast, velmi inteligentní osoby se účastnily, jak v plénu, tak samozřejmě i jako mluvčí. Takže úvodní slovo měl Petr Drulák a první panel s názvem Přemýšlení o svrchovanosti moderoval Michal Semín a mluvil tam Jiří Weigl, Adam Votruba, Tomáš Doležal a právě Petr Drulák. Ve druhém panelu pod názvem Svrchovanost v praxi, který moderovala Ilona Švihlíková, mluvila Kateřina Konečná, Jiří Kobza a Jana Turoňová. Takže to bylo velice zajímavé se v těchto příspěvcích dobrat nějakého společného cíle. Dalo by se také říci, kdo je vlastně společným nepřítelem. Já vám nabídnu tři nahrávky. Nejdříve to bude politolog Tomáš Doležal, asistent poslanců SPD. Potom z toho prvního bloku dále si poslechnete Petra Druláka a z toho druhého bloku Jiřího Kobzu, poslance SPD, kterého všichni dobře znáte. Takže jak vidíte, na takových zajímavých a důležitých akcích Svobodné rádio nechybí. Ještě chci předeslat, takže sál byl opravdu plný, přišlo více hostů, než se původně registrovalo, takže uslyšíte z tohoto záznamu určitě také šum a pokašlávání, jelikož těch lidí, kteří pokašlávali, tam bylo více, ale to je normální, dané touto roční dobou, že jsou lidé, kteří se trošku nachladí. Já mám také trošku zastřený hlas, protože z tepla do zimy a tak dále, takže to je naprosto normální, takže já využiju právě této zajímavé akce a v dnešním pořadu vám pustím právě ty záznamy, takže nyní uslyšíte Tomáše Doležala a bude to v rámci toho prvního panelu pod názvem Přemýšlení o svrchovanosti. Dámy a pánové, dobrý večer. Moc děkuji vedení spolku Svatopluk za možnost vystoupit a promluvit na dnešní výjimečné akci. Mnohými aspekty problematiky svrchovanosti se zabývali mý předřečníci, některé další zcela jistě rozeberou ti kolegové, kteří budou hovořit po mně, a já se tedy pokusím primárně zaměřit na ty atributy naší agendy, které zde ještě většinou zmíněny nebyly. A jejich společným jmenovatelem může být to, že jde spíše o vnitřní předpoklady, vnitrostátní aspekty svrchovanosti a určité skutečnosti a jevy, které jsou pro tuto svrchovanost národním a státním smyslu nepřátelské a rizikové.
Současně jde z větší části i o záležitosti a problémy, jejichž pozadí je silně nebo primárně politické a do velké míry tak lze proto konstatovat, že otázka budoucnosti a budoucí podoby naší státní a národní svrchovanosti je rovněž tak otázkou budoucí podoby našeho stranicko-politického systému, podoby budoucí politické reprezentace a jejího ideového zakotvení. Z tohoto pohledu, tedy z pohledu současných politických ideologií nebo stranických rodin je vyznávajících politických stran a hnutí, lze konstatovat, že největším nepřítelem národní a státní suverenity současných států Evropské unie, respektive Evropy, plus samozřejmě včetně České republiky, je liberalismus, respektive co se za liberalismus dneska vydává, co se k němu hlásí. Možná ještě přesněji řečeno, je to ta záležitost, o které hovořil jak profesor Drulák, tak je i vlastně předmětem příspěvků ve sborníku, u jehož příležitosti se dnešní konference schází, a to je ten koncept či režim liberální demokracie a těch sil, které se k ní hlásí, protože tato liberální demokracie přes tu zavádějící terminologii a matoucí je politické uspořádání veskrze nedemokratické, totalizující a demokracii v té pravé podobě, tedy jakožto vlády většiny vzniklé ve svobodných soutěživých volbách přímo popírající. Současně sem patří ještě všechny další instituce, o některých z nich hovořil můj předřečník, pan kolega magistr Votruba, které se k té liberální demokracii hlásí a které velmi silně působí ve veřejném prostoru, čili média, hlavně ta veřejnoprávní média, nátlakové neziskové organizace s politickou agendou, nejrůznější afiliace Evropské unie v České republice, ale také i značná část justice, korporací i akademické sféry. A v této souvislosti bych zmínil i předchozí sborník právě okruhu autorů kolem docentky Švilíkové, profesora Druláka a dalších, totiž tu knihu Svrchovanost zprava i zleva, respektive Budoucnost levice bez liberalismu, takto, které se této problematiky rovněž velmi fundamentálně dotýká a dovolím si zde zároveň vyslovit přání, možná i výzvu do vlastních řad, aby tento sborník následoval třeba obdobný sborník, který by se mohl jmenovat Budoucnost pravice bez liberalismu. I právě proto, že silný národní stát je jedním z hlavních, ale možná tím úplně hlavním principem politického konzervatismu, kde je národní státní suverenita veskrze pozitivní hodnotou a ctností, jako tom píše například Roger Scruton, ale i další. V tom smyslu, že národní společenství není nijak expanzivní, respektuje hranice své a hranice svých sousedů a dalších států a netouží po nějaké velké expanzi. A vlastenectví a patriotismus tudíž prioritně obhajují a brání své území, své tradice, svoji národní identitu. A to samé platí o tom, o čem hovořil pan kolega Votruba, totiž o nacionalismu, který je primárně historicky spojen právě s národním obrozením, se vznikem národních demokratických států v 19. století a který nespůsobil světové války a konflikty století 20., jelikož ty způsobil imperialismus, ať už císařský, německý, nebo posléze ten nacistický. A rozpor mezi liberalismem a konzervatismem ve věci svrchovanosti národní státní suverenity není ani náhodný a výjimečný, vlastně vychází i z fundamentu těchto dvou ideologií. Liberalismus a konzervatismus byly velmi dlouhou dobu soupeřícími doktrínami, soupeřícími ideologiemi. A jejich spojenectví, často způsobené třeba i bipolárním rozdělením světa nebo určitými historickými okolnostmi, byly krátkodobou aliancí, možná se může říct i mesaliancí. Ale rozpad toho bipolárního světového uspořádání a další změny vývoje, ty zásadní rozdíly liberalismu a konzervatismu opět zcela jasně nasvítily. Možná se říci, že liberalismus a konzervatismus jsou nyní hlavními ideologickými soupeři a i těmi hlavními štěpícími liniemi, které v té dichotomii vystřídaly to soupeření pravice versus levice, respektive těch proudů, kteří se k pravici a levici hlásili. Hodně často už i v tom současném, značně ahistorickém a pokřiveném pojmu. Ta autentická konzervativní politika, slovy politického filozofa Roberta Nisbeta, totiž musí dát hlas i mrtvým, jinak nemá oprávnění a smysl a musí mít tedy nutně z toho moderního hlediska ve smyslu novověkého uspořádání států ve svém erbu právě zachování
a uchování státní svrchovanosti a suverenity. A měla by se ptát, když hovoří o důležitých historických nebo historicko-politických otázkách, například v našem prostředí o omluvě za otců Němců nebo o vymáhání válečných reparací, třeba i na to, co by tomu řekli Kuby s Gabčíkem, nebo právě primárně na to. Suverénní politický národ v konzervativním pojetí, a píše o tom třeba velmi zajímavý Andrej Duhán, je společenství mrtvých, živých a dosud nenarozených v tomhle pojetí. A tak by to mělo být i pojímáno. Naopak jedním z principů těch úplně konstitutivních liberalismů je to a dlouhodobě právě individualismus, osvobozování jedince od těch historických vazeb, podání liberalismu omezujících vazeb, nejenom těch státně svrchovaných, ale i třeba společenských. A včetně závazky k obraně té svrchovanosti, ta nestojí na těch prvních místech liberální ideologie. A spíš jde o nahrazení této suverenity nebo těch omezujících, kvazi omezujících liberální pojetí okolností, jakýmsi třeba hlásením se ke kosmopolitismu, evropanství, Evropské unii, multikulturalismu, transatlantismu, západu s velkým Z a podobně. Čili ke všemu tomu, co směřuje a působí v současné době proti té národní svrchovanosti a suverenitě. V konkrétní rovině, ve smyslu té svrchovanosti, jejího posílení nebo oslabení, to můžeme velmi dobře pozorovat v těch jevech, o kterých hovořil pan docent Weigl, pan Votruba. Globalizace, globální kapitalismus, migrace, kdy liberalismus ji vítá, respektive posuzuje individuálně, vůbec nevnímá to, co vnímají třeba konzervativci, že ta masová kolektivní ilegální migrace narušuje právě aspekty svrchovanosti ve smyslu soudržnosti, koheze těch národních států a podobně. A v podstatě to samé platí o té globalizaci, jako střechovému pojmu, respektive možná přesně o tom systému globálního kapitalismu, který je aktérem s velmi silnou politickou mocí, mnohdy silnější, než mají státy střední a menší velikosti, možná na rovině i těch větších států, jak vidíme dnes a denně. Liberálové, nebo ve své většině tento proces, respektive toto uspořádání vítají, byť vlastně s těmi původními myšlenkami volného trhu nemají nic společného, jsou jeho popřením a velmi silným pokřivením. Podobně jsme svědky útoků na demokracii a na samotnou její podstatu právě ze strany současných liberálů nebo toho konglomerátu liberálních demokratů. Jedná se o tu preferenci přesunu rozhodovacích preferencí, jak hovořili mý předřečníci, zvolených orgánů, zvolených exekutivních a legislativních orgánů s mandátem voličů na jednak nadnárodní organizace a uskupení, ale i o vnitřní předávání té suverenity různým expertním, byrokratickým, kvazi nezávislým orgánům, což opět omezuje legitimitu a působení těch orgánů volených. A současně vlastně se stále stupňuje útok liberálů i na podstatu demokracie v tom procesním smyslu, tedy zpochybňování samotného rozhodování nebo legitimity rozhodování na základě vůle většiny a její snahou nahrazení nějakým normativním, hodnotovým definováním demokracie, což neznamená nic jiného, než její omezování, vyprázdnění, mlčení a popírání. I z pohledu národní a státní svrchovanosti je tady další nepřekonatelný liberálně konzervativní rozpor. A to jak v hodnotové, tak i ekonomické dimenzi těchto ideologií a jejich linií štěpení. Zatímco pro liberále bývaly primární zájmy individuí, ale to už v dnešní době také do velké míry neplatí a spíše to nahrazováno prosazováním práv, či spíše privilegií menšin, tak a v ekonomické oblasti dominovalo to heslo trh vyřeší vše, tak rozhodujícím měřítkem nebo hodnotou z pohledu konzervativců se právě stává čím dál více hledisko těch národních zájmů, ale i veřejného zájmu i v oblasti hospodářství a ekonomiky, kde vlastně jsou pro konzervativce vlevo i vpravo velmi představitelné určité regulace nadnárodního kapitálu, nadnárodních korporací, včetně záležitostí jako zpětné zestátnění síťových odvětví, strategické infrastruktury, vody a podobně, k čemuž dává velkou legitimitu právě třeba probíhající energetická krize na evropské úrovni. Zkrátka konzervatismus, jehož ambicí je oslovit a zastupovat zájmy většiny společnosti, nikoli elit,
nějaký exkluzivní pojetí, elitářské pojetí a podobně. Protože vlastně jenom skrze získání trpělivé, dlouhodobé získání většiny a většinové podpory vede cesta i k zachránění nebo obnově národní a státní svrchovanosti, kdežto vlastně ty liberální nebo neoliberálně progresivistické myšlenky jsou spolehlivou cestou k popření a ztrátě té národní a státní suverenity. Ten současný liberalismus a další společenské okolnosti velmi silně zužují i prostor pro skutečný výkon politiky, což je také jedna z těch tezí, kterou velmi správně tady nastavil kolega Votruba, protože ta už nezůstává jenom arénou rozhodování volených zástupců lidů nebo těch zvolených orgánů, reprezentantů výkonné a zákonodárné moci, ale je nahrazována právě třeba rozhodováním a působením justice, soudů, neziskového sektoru a podobně, čili po původní rozdělení moci na moc zákonodárnou, výkonnou a soudní a ty vzájemné brzdy a rovnováhy jsou velmi silně narušeny. Nejvíce to právě vidíme třeba na justici a na soudním rozhodování, kdy soudy opakovaně zasahují do záležitostí, které by měly být výhradní doménou politiky. Jakožto je třeba organizace voleb, kdy v roce 2009 ústavní soud zrušil již parlamentem vyhlášené předčasné volby a podobně. Obdobně to platí i pro otázky zásadního společenského zájmu, kdy soudcovský aktivismus rozhoduje ty otázky základní společenské, ty, které by měly být doménou právě rozhodování zákonodárců a volených zástupců lidu. A úplně samostatnou kapitolou je to, o čem už také tady bylo hovořeno, to je moc médií, veřejnoprávních médií, internetových velkých vyhledačů, sociálních sítí, kteří deformují veřejnou debatu, ovlivňují volební proces a tím pádem i volební výsledky. A jsou plnohodnotnou součástí toho, co můžeme nazvat tím liberálním establishmentem nebo konceptem liberální demokracie. Samozřejmě působící proti národní svrchovanosti a její obnově. Pak je zde ta otázka současné podoby systému globálního kapitalismu, kterou mimo jiné charakterizuje souhrn obrovských nerovnovách mezi domácím, mezinárodním, nadnárodním kapitálem, mezi nadnárodním kapitálem a jednotlivými státy už do velké míry, kdy si vlastně diktuje a ovlivňuje podobu politického rozhodování, diktují ty subjekty typu nadnárodních korporací a podobně. A menší firmy, nikoli jenom živnostníci, ale menší střední firmy jim nemohou konkurovat jak globálně, tak ani v národním měřítku. Opět to vidíme na mnoha příkladech dnes a denně. O Evropské unii zde podrobně hovořit nemohu, respektive mohu, ale nebudu, jak z hlediska na času, tak i proto, že určitě se k tomu fundovaně a podrobně vyjádří kolegové v politickém panelu, ale samozřejmě, jak zmínil docent Weigl, z mezinárodního politického hlediska je to členství naše v Evropské unii zásadní překážkou a brzdou rozvoje národní svrchovanosti. No a pak zde máme ještě, a tím budu končit, segment společenských změn, společenských proměn a těch jevů, které také působí ve střednědobém horizontu na velké vyprázdnění a oslabení suverenity státu, jak navenek, tak i dovnitř. A to je proměna té moderní společnosti, té, která byla zrozena třeba na přelomu 19. a 20. století na základě průmyslové revoluce, vyvinula se do podoby organizovaných demokratických národních států, kde rozhodovali v soutěživých volbách zvolení zástupci lidů, především potom se etablující v podobě ideologicky založených politických stran, které reprezentovaly plnohodnotně různé segmenty společnosti. Můžeme říct i třídy. A je zde patrná proměna státu a politiky. Jak už jsme o tom hovořili, hlavně tedy v důsledcích té ekonomické globalizace, kdy dochází k oslabování moci, role a těch praktických rozhodovacích pravomocí a možností národních států a orgánů, které k tomu byly zvoleny. Což paradoxně, ale nevyhnutelně vytváří právě i tlak na integraci státních celků do těch organizací typu Evropské unie a nadnárodní úrovně, což zase přináší oslabování státní svrchovanosti. Je to takové perpetuum mobile, bychom mohli říct, současné doby. Ovšem současně dochází k postupnému oslabování moci i státní svrchovanosti ve vlastních rámcích států výhradně, což ovlivnit můžeme nebo měli bychom uvnitř států samotných, kdy moderní demokratická politika bývala, jak už jsem říkal, reprezentací zájmu občanů a těch společenských tříd, založená na politických stranách s vysokou
a velmi, velmi početnou členskou základnou, ale toto pojetí politické reprezentace a zastupování je opouštěno a vyprázdněno. Úplně slábnou vazby mezi těmi tradičními reprezentanty a reprezentovanými. A samozřejmě i klesá ta politická participace. Patří sem neprostupnost, izolace politických stran, oslabování členských základen, úpadek relevance tradičních politických stran ve prospěch nových neideových hnutí a podobně. Ta představa výkonu politiky jakožto uplatňování a soutěže programu a ideí ustupuje do pozadí a právě vyklízí prostor tomu takzvaně expertnímu, byrokratickému, nevolenému rozhodování bez mandátu. S tím souvisí i právě ta zmíněná role médií, že se konstatovat, že ta nejsledovanější média, které jsou téměř bez zbytku neoliberálně progresivistická, ovlivňují právě podobu nastolování politické agendy i podobu té diskuze na ní. Se všemi důsledky stávají se hlavními opinion makery v té veřejné aréně. A forma této prezentace politiky, čili výběr těch témat, o kterých se bude hovořit, takzvaná ta agenda setting, právě zase formuje a ovlivňuje zpětně názor občanské veřejnosti. Německý sociolog Ulrich Beck v této souvislosti hovoří o proměně společnosti a o refeudalizaci společenských vztahů. Používá i termín ve svých knihách riziková společnost. Jímž právě určujícími znaky a jevy jsou věci, o kterých jsme tady hovořili. Expanze globalizace a její vliv na proměnu mezinárodního prostředí. Asymetrie nákladů a výnosů. Nezamýšlené důsledky globalizace, kde náklady nesou státy a občané a výnosy tyto korporace a tyto aktéry. Proměna politické moci, vyvolávající potřebu nadnárodní integrace. A tento trend jasně marginalizuje národní a státní svrchovanost. Pak v tom nižším patře obrazně řečeno, jsme svědky odtrhávání té profesionální volené politiky od společnosti, jejího oslabování ve prospěch toho expertního rozhodování a vyklízení kolonizace veřejného prostoru ekonomickými a jinými zájmy, nikoli zájmy volených reprezentantů. Mimochodem, a tím už se blížím k úplnému finále, společným jmenovatelem všech těch posledních útoků a sankčních řízení Evropské unie proti Polsku a Maďarsku ze strany orgánů Evropské unie je právě skutečnost, že přichází vždycky v reakci na to, když se vlády těchto států pokoušejí upravit své domácí poměry například v justici, veřejnoprávních médiích nebo v politickém neziskovém sektoru či v akademickém sektoru. Že i z pohledu Evropské komise a Evropské unie se jedná útok na opory toho liberálního řádu a nadnárodní úrovně řízení. I včetně progresivistické agendy a jejího prosazování v členských státech. Ale suverénní politika, suverénní národní politika, jako svrchovaný výkon moci ve státě volenými zástupci lidu, nemůže a nemá být nahrazena žádnou jiný podobou a formou v tom duchu, o které tady hovoříme, a to institucionálně ani personálně. Nesmí nahradit byrokracie, justice ani politický aktivismus žádných typů a barev. Pokud se tak stane, a hodně k tomu směřujeme, nelze a nebude moci být hovořeno o státní svrchovanosti ani o svrchovanosti státu. A chceme-li být svrchovaní navenek, tak bychom měli být a musíme být nejprve svrchovaní právě doma a zamést si v tomto duchu i před vlastním prahem. Děkuji za vaši pozornost. Já děkuji. Teď se na chvíli zasněme a představme si, jak by to tady u nás asi tak vypadalo, kdyby všichni poslanci měli takovéto asistenty. Nebo ještě lépe, kdyby takovýto asistenti byli těmi našimi politiky. No, po skvělých analytických příspěvcích je čas na syntézu a to je chvíle pro profesora Petra Druláka. Děkuji. Já si nejsem jist, že nabídnu syntézu, já spíš nabídnu po těch vlastně třech velmi výživných příspěvcích určitý pohled z hlediska mezinárodního, protože Jiří Weigl podal velmi bohatou historickou perspektivu, Adam Votruba se na to podíval z hlediska filozofického a Tomáš Doležal rozebral řadu důležitých politických aspektů. A já si vlastně kladu otázku, když tedy dnes mluvíme o suverenitě,
tak co je tou překážkou, co je teda to vnějšího, tou vnější překážkou, protože vnitřní překážky, myslím, tady byly docela dobře popsány, i těch některých vnějších jsme se dotkli. Když se podíváme na naši zkušenost v minulém století, tak když bychom si tuhle otázku, co jsou vnější překážky naší svrchovanosti, kladli, tak začátkem 20. století by to byla asi existence Rakousko-Uherska, ve 40. letech by to byla Velkoněmecká říše a pak od 50. do 80. let by to byl Sovětský svaz a Východní blok. Takže tou, co je dnes tou vnější překážkou, je určité uskupení, které bych nazval liberální impérium, liberální euroatlantické impérium, a zdůrazňuji na tu propojenost toho evropského, atlantického, protože my čas od času se na to, nebo leckdo se na to dívá jako na určitou, na určit, že tam určitý spor mezi Evropou, USA, že jsou to nějaká dvě centra, tak to není. Jo, tak to možná bylo před druhou světovou válkou a to žádné liberální euroatlantické imperium neexistovalo. Liberální euroatlantické imperium vzniká po druhé světové válce a je celkem jednoznačně zakotvené. Je to impérium, které má své centrum ve Spojených státech amerických, vytváří takzvanou atlantickou elitu, která tedy zahrnuje především vrcholné představitele života USA, a do ní jsou kooptovány významné postavy evropského veřejného života, politického, ze státní správy, z biznisu. Jo, a krásně se to dá ukázat třeba jenom na představitelích Evropské komise, protože Evropská komise je takový ten orgán, který, jak už tady bylo řečeno, představuje jeden z těch významných orgánů Evropské unie. Tak kdo byl vlastně tím prvním šéfem, zakládajícím šéfem Evropské komise, či její předchůdkyně toho onoho vysokého úřadu, to byl Jean Monnet. Jean Monnet byl sice Francouz, ale byl to Francouz, který byl vlastně doma všude možně jedné ve Francii. Byl to Francouz, který si rozuměl lépe s kterýmkoliv americkým prezidentem než s Charlesem de Gaullem. Kdo byl jeho nástupce? Jeho nástupce byl Walter Hallstein. Walter Hallstein, taky velmi zajímavá figura. Walter Hallstein byl vlastně ambiciózní právník, který v době Třetí říše patřil k takovým těm ideovým oporám, pak se účastnil dokonce i války ve Wehrmachtu, nebyl to člen SS zase, nemá smysl ho demonizovat. Podstatné je, co se s Hallsteinem stalo v roce 1945. Američané si ho vytipovali jako jednoho z těch pilířů toho nového americky orientovaného Německa, odvezli ho na rok na převýchovodu USA, pak se vrací a stává se jedním z předních činitelů Spolkové republiky Německo. A tenhle člověk potom hájí evropský zájem v Evropské komisi. Když se podíváme na Ursulu von der Leyenovou, tak ta je přesně v této linii. Jo, a tam je důležité, že i vlastně významnou část svého dospívání strávila ve Spojených státech amerických. A samozřejmě potom ty její vazby s Pfizerem, které dnes budou rozkrývány, nebo jsou rozkrývány, tak i to staví do jiného světla. Takže ano, občas se v Evropě objeví někdo, kdo trochu říká, že by Evropa měla být autonomní, nezávislá, ale to je spíš taková nějaká kouřová clona. To je kouřová clona. To znamená, mluvme o euroatlantickém impériu, liberálním euroatlantickém impériu. Uvědomme si taky, že jsme do toho impéria dobrovolně vstoupili. Jo, že to nebylo úplně tak, že by sem to impérium přišlo a okupovalo nás. My jsme tam chtěli, my jsme na ty dveře bušili. Jo, to je potřeba si také zapamatovat. Mluvíme o 90. letech. Jo. 90. letech byl takový moment, kdybych řekl, že to impérium dosáhlo svého vrcholu a propadlo i určité píše. Jo. Bylo to období píchy impéria, kdy vlastně skutečně to impérium si představilo, že bude globální, že celý svět vlastně do sebe zahrne. Rusko vlastně několik let víceméně bylo, pokud nebylo přímo součástí, tak bylo také někde u těch dveří. Že jo? To jelcinovské Rusko bylo tam. O té Číně se tak nějak vždycky říkalo, no oni si to ještě musí trochu rozmyslet, ale jasný, kam směřují, takže že směřují tím správným směrem. Ta pícha impéria se pak projevila v těch různých vojenských intervencích, jo? Vojenských intervencích, které začínají koncem 90. let a pak se táhnou vlastně až v
prvním desetiletí, ve druhém desetiletí. A pak v určité chvíli, to je zajímavé, se ta pýcha mění na paniku. Jo. To znamená, píchu impéria střídá panika impéria. Otázka je, kdy přesně je ten zlom. Jo. A můžeme se o tom přijít. Podle mého názoru důležitým zlomem byla světová finanční krize, která začíná jako hypotéková krize ve Spojených státech koncem první dekády tohoto století. Pak se přesouvá do Evropy, pořádně zacloumá teda eurozónou zbídačí jižní Evropu. A to je, myslím, to byl vlastně hrozně důležitý moment, protože jednak spochybnil to, že ty instituce impéria jsou zárukou prosperity, což byl konec konců jeden z důvodů, proč jsme na ty dveře bušili v těch 90. letech. Jo. Tam to byla otázka modernizace prosperity. V té době už jsme věděli, že s tou prosperitou je to složitější. Ilona Švihlíková už v té době upozorňovala na to, že se měníme na kolonii. Takže to byl určitý důležitý moment toho pádu do paniky a pak samozřejmě tu paniku, to, co myslím tu paniku jako akcelerovalo, byl rok 2014-2016. To znamená, byla to jednak události na Ukrajině a pak vítězství Donalda Trumpa. Jo? Protože to bylo něco, co v podstatě do čela impéria se najednou dostal někdo, kdo tam úplně jako neseděl, jo? Kdo prostě říkal věci, které tomu impériu neodpovídaly. Takže z tohohle hlediska proto vlastně my i dneska si jako o to více si uvědomujeme s každým rokem, že vlastně jsme někde, kde úplně nechceme být. Uvědomujeme si to také tím, jak se to impérium skutečně vnitřně proměnilo. Ono v těch začátkem 90. let to skutečně vypadalo jako jinak než teď. Mě právě podnítilo, uvědomil jsem si, když jsem poslouchal Adama Votrubu o té Evropské komisi, že v těch 90. letech se hodně mluvilo o problému demokracie v Evropě. Mluvilo se o demokratickém deficitu, to bylo obrovský téma. Ale to byla debata, která šla z členských států vůči Evropské komisi a vůči evropským institucím. Tam to byla otázka kontroly členských států nad komisí, nad radou, nad soudem, nad parlamentem, že vlastně ty bruselské instituce nefungují demokraticky tak, jak by měly. A to bylo v podstatě, to nebylo něco, o čem by se nějak to diskutovalo, to všichni věděli. Jo? Jenom byla otázka, co s tím teda. No a když se podíváte, když uděláte teď ten skok za těch 20 let, tak ten demokratický, to, čemu se dneska říkalo demokratický deficit, o čem už dneska vlastně nikdo nemluví, se vůbec nezměnilo, spíš se to prohloubilo. Není to tak, že by se ty bruselské instituce staly demokratičtějšími, než byly v 90. letech. To rozhodně se nestalo. Ale úplně se otočila ta debata. Dneska, když se mluví o demokracii v Evropě, tak jsou to bruselské instituce, které kontrolují ty členské státy. To je naprosto absurdní a v 90. letech nepředstavitelné. Jo, takže tím chci říct, ono to impérium se mění. A řekl bych, že ty změny právě byly původně byly motivovány tou pýchou, to impérium, které si myslí, že si může vlastně dovolit cokoliv. A dnes, v tom posledním desetiletí, jsou motivovány panikou toho impéria. Jo? To znamená ta kontrola nad informacemi, ten takzvaný boj proti dezinformacím, což je vlastně dezinformační válka té atlantické elity. To je dezinformační válka atlantické elity proti všem, kteří mají jiný názor a kteří hájí suverenitu. To je podstata boje s dezinformacemi. A to je panika. To je panika, protože oni cítí, jak ztrácí ty pozice. Nicméně to neznamená, že když dneska někdo hájí svrchovanost, že by mohl říct, no tak ono se to nějak celé rozpadá, tak si počkáme a za rok, za dva zasejeme a pak už to vlastně bude celý rozložený, jak to vůbec není. Ten rozklad anebo ten boj může trvat velmi dlouho a vůbec není jisté, jak dopadne. A my si musíme uvědomit, kdo je ten rival, kdo je ten nepřítel, s kým máme tu čest. Protože to je velmi mocná aliance. To je mocná aliance, která má charakter ideologický, ale také spojuje v sobě prvek ideologický a prvek materiální. Na jedné straně máme něco, co zjednodušeně nazvu jako globální finanční oligarchii, která má prostě zájem na tom, aby ty státy, aby neexistovaly suverénní státy. Nemá zájem na tom, aby někdo prostě reguloval kapitál, aby někdo reguloval ty globální přesuny kapitálu, pracovní síly, zboží a toho všeho.
To jsou vlastně, řekněme, ti lidé toho Davosu a Bilderbergu, kteří vlastně z tohohle hlediska nepotřebují národní stát a potřebují naopak se jim hodí, když se mluví o nějaké celoplanetární, celosvětové organizaci hospodářství, protože z toho nejvíce profitují. To znamená, je tady velmi silný ziskový charakter, mocný finanční motiv. No a druhý, to je motiv, který přichází zprava, který je spojen s neoliberální ideologií. To neoliberální ideologie tohle nese. No a pak je tu ten motiv zleva, který je, řekl bych, nějaký extrémní progresivismus, který vychází také z liberalismu a který dnes můžeme říct, shrnu ho jenom třemi hesly, klima, gender, migrace. Jo, klima, gender, migrace. To jsou vlastně tři velká témata části západní levice, která touto ideologií vychází vstříc těm, kterým se nehodí ten národní stát. Protože ta finanční oligarchie, tý vadí stát jako regulátor, stát, který má nějaké hranice a dělá autonomní rozhodnutí. Progresivistům vadí národ. Národ jako jednotka, která samozřejmě odkazuje k určité tradici a odkazuje k určitému způsobu jednání, který nezapadá do klimatu, genderu a migrace. Takže tohle je nepřítel. A z tohoto hlediska, pokud tedy chceme nějakým způsobem aspoň se pokusit zdorovat, tak my se musíme podívat, jak jsou rozloženy ty síly. A my se na to můžeme podívat tak, že kdo je tedy vyzývatelem toho současného liberálního euroatlantického impéria, odkud jemu samotnému hrozí nějaké problémy. A můžeme se na to podívat globálně a tam vidíme, že samozřejmě jsou to ty skupiny, ty státy, kterým se říká BRICS, to znamená Rusko, Čína, Brazílie, Indie. To nás ale nemůže úplně uspokojit, jo? Protože my jsme tady ve střední Evropě. A jako pro nás není řešením to, že prostě padne euroatlantický impérium, ovládnou to Rusové s Číňanama a že třeba Indové do toho budou nějakým způsobem zasahovat. To není něco, co by nás mělo uklidňovat. Pak je tu druhá možnost. A druhá možnost, to jsou prostě rozpory uvnitř oligarchie. To je vždycky pěkný, protože oligarchové táhnou za jeden provaz jenom do určitý míry. A pak začínají rozpory. A dneska to vidíme v přímém přenosu v souvislosti s nejbohatším mužem Spojených států amerických Elonem Muskem, jo? Což je takovej oligarcha, který se jim nepoved určitým způsobem, jo? Který začíná dělat s tím Twitterem věci, které prostě se nedělají, protože je přece potřeba kontrolovat politickou korektnost a strážit myšlenky. Musk to nedělá. Podobně se nepoved Trump, jo, který taky jako sice byl svým způsobem oligarcha, ale tak nepovedený. V každé zemi najdete nějaký takovýhle lidi, kteří jdou trochu jinou cestou. Ale ani to by nás nemělo uspokojovat. Protože přece jenom myslím si, že taková základní hodnota, aspoň ke které se asi většina z nás hlásí, je demokracie. A pokud teda hlavní demokratické očekávání je, že přijde nějaký neposlušný oligarcha a trochu jim zkomplikuje život, tak kde je ta demokracie? To demokracie opravdu není. To znamená, může to pomoct něčemu, může to být z hlediska nějakého zápasu určitě pozitivní a je potřeba je i, myslím, veřejně podpořit, když na to přijde, ale není to hlavní. To hlavní je, co se prostě čas od času projeví v těch různých státech. A to je vzpoura lidových vrstev. To je vzpoura lidových vrstev. Ve Francii to byly žluté vesty, v letošním roce holandští zemědělci. A konec konců to, že dnes, během září a října, se podařilo prostě různým iniciativám zaplnit Václavské náměstí při různých příležitostech, to prostě je určitý výkon a znamená to, že v té společnosti je ta poptávka po změně. Ale pokud má být toto úsilí úspěšné, pokud má nás nějaké plody a nemá přijít vniveč, tak je potřeba udělat něco podobného, udělat podobnou alianci, postavit té alianci, o níž jsem mluvil, jinou alianci. Alianci, která rovněž bude ideologicky podložená a která bude materiálně podložená. A to není materiálně podložená, že bude čekat pouze na nějakého oligarchu nebo na nějaký grant od Soroše. To není způsob, kterým se změní svět. Je potřeba zmobilizovat tu část kapitálu, která si uvědomuje to nebezpečí.
lidí, kteří investovali do rozvoje země, kterým závisí na té zemi a kteří si zároveň uvědomují, že zaměstnanec není položka, s kterou se jen tak dá škrtnout a která se dá přesunout. Takoví lidé jsou. Jsou tady lidé, kteří vytvořili úspěšné podniky, kteří hospodaří na polích a kteří něco pro tuto zemi dělají a záleží na ní. To je jeden z pilířů té aliance. A druhý samozřejmě ten ideologický. Ten ideologický, který spočívá k tomu nestydět se za národ. Nejen se za něj nestydět, přihlásit se k němu. Přihlásit se k němu zleva i zprava. Pokud vznikne tato aliance, tak má smysl uvažovat o suverenitě. Pokud tato aliance nevznikne, tak můžeme diskutovat, jednou měsíčně se tu scházet, ale budou to jen prázdná gesta. Děkuji za pozornost. Takže zde jste slyšeli Tomáše Doležela a také ekonoma Petra Druláka. Jelikož oba panelisté mluvili po sobě, tak jsem ten záznam nechala celý a tu řeč nebo ten příspěvek Petra Druláka uvedl vlastně moderátor prvního panelu Michal Semín. A nyní se dostáváme ke třetímu příspěvku, který byl představen v rámci druhého panelu s názvem Svrchovanost v praxi. Takže nyní uslyšíte poslance SPD Jiřího Kobzu. Dámy a pánové, milí dizidenti a dizidentky, agenti, diváci, dobrý večer. Já jsem věděl, že půjdu k závěru dnešního večera, tak jsem si připravil krásný šestihodinový politologický rozbor toho, co se tady děje, ale vzhledem k tomu, že došlo k nečestnému a nesportovnímu zacházení, že jsem byl omezen na 10 minut, tak se z toho pokusím vytáhnout v glosách pár takových těch největších perel. Když se zamyslíme nad otázkou suverenity, své právnosti a proč se jí tak mainstream bojí, tak si uvědomme jednu věc. Suverenita je základem pro definici společného nepřítele a cíle. Protože kdokoliv jde proti naší suverenitě, je náš nepřítel a tudíž se stává naším legitimním politickým cílem. Musíme se také připomenout, že přes oficiální havlistické a zcela scestné teze o české zbabělosti, blbé náladě a čecháčkovství byla česká a československá existence mnohokrát vykoupena krví v krutých válkách a bojích. A to bylo jak krví civilistů, tak i vojáků pravidelné československé armády, kteří bojovali na všech možných frontách. A ať už to bylo před, během vzniku samostatného státu, anebo během druhé světové války. Teď samozřejmě dochází od té vlny patriotismu, který zde byl během a těsně po druhé světové válce, dochází k zásadní změně, kdy svět začínají ovládat liberálové a progresivisté, kteří své občany považují sami o sobě neschopné o sobě rozhodovat. A mají ambice je nejenom převychovávat, ale ve jménu jediného a správného dobra a abstraktních univerzálních lidských práv regulují stát takovým způsobem, že regulují osobní sféru naprosto bezprecedentní míře vlivu za pomoci neziskovek a servilních médií, které nemají žádný mandát od občanů. Mimochodem, stejný dosah do soukromí lidí má jedině islám, který to má propracovaný ještě důkladněji než liberálové, ale očividně se od něj hodně učí. Takže právo, původně nástroj spravedlnosti, rovnoprávnosti a společenské důvěry, se stává prostředkem k budování údajně dokonalé lepší společnosti. To mi připomíná ten známý citát. Chtěla bych být jinou, lepší. Víte, z čeho to je? Tornádolů. Ano, správně. Z vlády práva se tak stává vláda bank, korporací, právníků a politických neziskových organizací, které zneužívají libovůle anebo nekompetentnosti vládních úředníků. Řada výzev a procesů, kterým čelí Evropa a Západ obecně, ovšem budou vyžadovat silný stát, který se v chaosu, který přichází,
na který se budou moct lidi obrácet, omlouvám se. Ale to ovšem státy se s diskutovatelnou suverenitou rozhodně nebudou. Uvědomme si, že současná politická, společenská a ekonomická situace je výslednicí souběhu několika závažných paralelních krizí, které přicházejí nikoliv jako v historii jedna za druhou, ale přicházejí najednou v jednom místě, v jednom čase a co hůř, v synergii. Všechny krize mají, až snad na tu inflaci, mají jednoho společného jmenovatele a je jim naše členství v Evropské unii, které společně se ztrátou naší svrchovanosti vlastně tyto krize umožnilo, protože bez našeho členství byla značná šance, že bychom se těmto krizím ubránili. Ať už jsou to sociální a ekonomické krize, energetická krize, finanční, inflační krize, migrační krize, krize svobody lidských práv a do toho všechny ty šílenosti okolo povolenek kysličníku uhličitýho a zeleného údělu a prostě těch dalších. Teď je otázka zamyslet se, to byla vlastně ta kruciální otázka, která druhé půlce patřila, na kterou jsem zatím neslyšel odpověď. To znamená, co s tím? Jak z toho? Jo? A já když diskutuju s lidma o tom, že to členství v Evropské unii není zrovna to pravé, tak oni mi říkají, no víte, ale my přece nemůžeme odejít, jako co s náma bude, když odejdeme. A jim říkám, to je špatně položená otázka. Správně položená otázka je, vážení pánové, co z nás zbude, když ní zůstaneme? Kam se hrabe RVHP? Jde o to i dát občanům slovo a šanci vyjádřit se k tomu, zda hodlají nadále akceptovat zásadní omezení naší a tím své národní státní suverenosti a svrchovanosti. Jedná se o referendum. Já se vám musím přiznat, že navzdory tomu, že referendum je náš pilíř našeho programu a já jsem jako konzervativní demokrat jeho zastáncem, tak je to věc, se kterou musíte zacházet jak s atomovou energií, velice opatrně. Já jsem totiž, já jsem strávil 14 let v oblastech, které schytávaly dopady americké zahraniční politiky a jedna z nich byla také ta, kde se na základě výsledku referenda byl vyhlášen Islámský stát, bez toho, že by ti lidi, kteří hlasovali pro, vůbec tušili, co to obnáší. Takže já říkám, musíme s tím opatrně, ale nesmíme to těm lidem upírat, to právo. Protože to je jako základní demokracie jako takové. A jak vidíme dnes, například v podobě zničujících dopadů společné unijní energetické a takzvané klimatické politiky na ceny energií v České republice, ta klimatická politika, to je úžasný způsob, jak nechat státy, aby si sami zničili svůj průmysl, dopravu a energetiku. To se nikomu jinému zatím ještě nepovedlo. A bez války, jako naprosto levně, úžasná věc, úžasná skutečně, to vejde do dějin. A samozřejmě s tím, s nárůstem cen energií, jednou jsem četl v nějaký sci-fi knížce, že když chcete vrátit stát zpátky několik set let v civilizaci, tak stačí ho uříznout od energií. Protože v momentě, kdy se všechno vrátí do ruční práce, do koňských pohonů a takových, tak kdo z vás ví, co má zasít na jaře, co na podzim? Kdo umí orat s koňma? Nebo má pluh doma? Výborně, výborně. Jedna, dvě, výborně. Tři, holky, vy se mě líbíte. Čtvrtej tamhle, paráda. Takže ta otázka energií a možných blackoutů. Minulý pondělí byl velký seminář na téma energetiky ve poslanecké sněmovně. Tam padla zajímavá myšlenka, že blackouty budou, ale nikoliv proto, že by se u nás vyrobilo málo elektřiny, ale protože jí místama může být tolik, že prostě přenosová síť to neunese. A já, protože jsem s kolegyní Chromíkovou tamhle měli tu smůlu, že jsme prošli válečnou zónou a víme, jaký to je bez elektřiny, můžu vám říct, není to sranda, když je zima.
Jo, sedíte pod mě ve sklepě hladovej, že jo, protože když není elektřina, nefunguje topení a čekáte, až to venku přestane bouchat, abyste si šli vyzvednout svůj příděl rejže a cukru na další měsíc. Takže jo, vidíme razantní pokles životní úrovně českých domácností a to jsme teprve na začátku. A konkurenceschopnosti našeho hospodářství, včetně rizika zániku tisíců českých živností firm a tím pádem také pracovních míst. Takže prognóza České národní banky, že v příštím roce půjdeme do recese o 0,8%, protože domácnosti nebudou utrácet, sníží se domácnostní spotřeba, protože lidi nebudou mít peníze, tak já jsem přesvědčený, že to je hodně optimistický odhad. Hodně optimistický, protože právě díky tomu, o čem teď mluvím, těch chudých a nezaměstnaných bude přibývat. A stát utratil peníze na Ukrajinu, tak jsem zvědavý, kolik už bude pro naše vlastní nezaměstnaný. Vláda se snaží tuto situaci řešit zoufale dalším zadlužováním republiky. Já bych rád připomněl, že na letošní rok vláda bude zítra prosazovat deficit 380 miliard. A na příští rok plánuje dalších 300. My jsme odhadovali, že to jejich destruktivní činnost na ty 4 roky, že to vyjde tak zhruba na bilion, ale vidím, že jsme je těžce podcenili, teda, protože to bude víc. Samozřejmě tady bylo řečeno, že od vstupu účinnosti Lisabonské smlouvy na úrovni Evropské unie probíhají mnohé zásadní změny, které mnohé jiné potvrzují i to, že jakákoliv reforma této organizace směrem zpět k národním státům, mezivládním uspořádání a návratu kompetencí národním státu je v podstatě idealistická, nelze se k ní upínat. To znamená, jsou jen dvě možnosti. Buď zůstat členským, a to znamená submisivním subjektem stále více unifikované a centralizované unie, směřující k formě federativního státu, anebo z ní vystoupit a vzít si svoji legislativní a veškerou další svrchovanost zpět. Samozřejmě je tady třetí možnost, moje víra v paní van der Leyenovou, která dokázala zničit Bundeswehr za 2 roky, že to dokáže i s Evropskou unii, je veliká, ale může jí to trvat díl. Jo. A my jako národní konzervativci musíme dát proto najevo svůj jednoznačný postoj k instituci státu, ideologické předsudky v tom smyslu, že stát je v podstatě nepřítel a vše řeší privatizace či deregulace. To jsou předsudky, které jsou nepravdivé a nesmyslné a hlavně jsou v rozporu s názory a představami drtivé většiny konzervativních a demokraticky smýšlejících občanů. Stát totiž podle nás není hodnota a instituce ryze konzervativní. Je podle nás hodnota a instituce ryze konzervativní. Nikoliv liberální ve stylu amerických hippie komunit nebo osad rudých chmérů. A uvědomme si, že liberální chaos je cestou k nastolení totality. Ten proces, který teď probíhá, můžeme označit jako deindustrializace, dedemokratizace a odnárodnění. Vidíme to způsobení neziskových organizací na základních školách, kde dětem v 8. a 9. třídě v podstatě poskytují indoktrinaci, aby věděli za 3 roky později, až jim bude 18 a půjdou poprvně volit, komu to mají dát, že mají volit Topku a Piráty. Otázka je, jestli tato situace má demokratické řešení. Může ho mít, ale je to otázka nás všech, protože musíme jít cestou národního obrození jako takového, budovat národní sebevědomí a musí to začít v rodině. Musíme začít vysvětlovat dětem, co to je vlastně gender, proč je rodina táta, máma, děti a ne táta, táta a nějaký děti. Musíme vysvětlovat, co je to Green Deal, co je to multikulturalismus, že to jsou cesty do pekel. A musíme také jim vysvětlit, proč je důležitý jednotný národní stát. Paní Konečná tady zmínila volby. Každé volby se objevuje řada mesiášů. Je to tady jak v Jeruzalémě na přelomu tisíciletí. A každý slibuje něco úžasného, jak to vyřeší během 2 měsíců všechno a vždycky na sebe dokáže nalepit 0,1, 2, 3, 5%. Dohromady tyto mesiášové
pumpnou konzervativce o zhruba 7-7,5%. Což znamená, že když to vemu jenom z našeho pohledu, SPD, podle nějakých prognóz máme nějaké preference v okolo 13% teďkon, tak už se jedná o 20% a pak je to jiný kino v parlamentu, než když je nás tam 20 proti 180. Ale přesto všechno my prostě musíme bojovat a zase je to otázka nás všech, aby jsme pochopili, jakým způsobem se volí do parlamentu, jakým se volí do komunálu, jakým se volí do senátu, jakým se volí prezident. A proč se volí prezident a proč zrovna tenhle a ne ten jiný. Je to všechno otázka na dlouhé besedy, tak jenom bych rád připomněl, že vlastně ta vize odnárodněné Evropy není nic nového. S tím přišel už Kalergi někdy v těch 20. letech a Hitler s Mussolinim v roce 1941 vydali společné prohlášení o tom, jak Evropa bude prosperující a bezpečná, když zmizejí hranice a vlastně bude jednotný stát. Oni teda dodali ještě pod vedením národního socialismu samozřejmě. To už snad by bylo příliš. Takže já vám děkuji za pozornost. Já doufám, že jsem to srazil, jak se dalo. Omlouvám se, paní doktorko. A přeji vám hezký večer. A to je pro dnešek vše. Takže já se s váma loučím. Děkuji vám za přízeň. A na příště naslyšenou.